Léto je v plném proudu, a tak vyrážíte na dovolené k moři, anebo jezdíte splout nějakou tu českou či zahraniční řeku. A tím jsme se inspirovali i my a také s vámi vyrazíme někam k vodě. Pojďte se společně s námi podívat, kam to bude. Teď si možná myslíte, že vás nějak nepřekvapíme a že nás čeká koupačka buď v akvacentru nebo na Kališoku, anebo že si sjedeme chráněné hraniční meandry Odry v některé z lodí z vodácké městské půjčovny ve Starém Bohumíně. Jenomže jste vedle jako ta jedle. Vyrazíme společně někam úplně jinam. Možná, že si teď říkáte, že je to úplně jasné, že pojedeme k Vrbickému jezeru, ale není to tak, přátelé. Představte si, že zůstaneme v samotném centru Bohumína. Koupat se nebudu, ale ani já, ani tady kameraman, ale tenhle plechový krasavec. No a my to jeho letní dovádění budeme pozorovat z bezpečné vzdálenosti. Přijeli jsme totiž prověřit a otestovat žhavou letní novinku, a to myčku aut. Ta vyrostla v areálu BM servisu v Krátké ulici v blízkosti gymnázia. Začala fungovat před pár dny, je plně automatická, takže odpadá ruční mytí. Provozuje každý den plných 12 hodin, to znamená od 7 ráno do 7 večer. A myje nejen osobní auta, ale i dodávky. Nabízí hned několik mycích programů, ten nejkratší trvá 6 minut, ten nejdelší přibližně 8 minut. A hned vedle myčky najdete i nové parkoviště pro 7 vozů. Nová myčka je portálová, což znamená, že auto stojí zrovna v těchto místech jako právě já. A tyto kartáče jezdí kolem něj a míjí ho. My teď u obsluhy zjistíme, jaké jsou možnosti, vybereme si program a najedeme autem rovnou sem. Takže jdeme na to. Pokud by obzvláště dámy měly obavy, že se do myčky netrefí, tak nemusí mít vůbec strach. Je dostatečně široká, vodící liště je navedou krásně, jen nesmějí zapomenout zastavit, až se rozsvítí červená stopka. A pozor, zastavte včas, protože pak hrozí, že ten čumák toho vozu nebudete mít pořádně umytý. A hlavně nezapomeňte zavřít okénko, mohlo by vám dovnitř napršet. Vystoupíme z auta, obsluha nám spustí program a pak už se o vše postará automatika. To znamená, že vašeho miláčka čeká nejenom mytí, ale také leštění, voskování a můžete si třeba navolit i mytí podvozku. No a pak můžete v klidu, stejně jako já, odhodit kýbl s hadrem a můžete si tu desetiminutovou chvilku, kterou to čištění a mytí vašeho miláčka trvá, zkrátit třeba vyřizováním telefonu. Tak, my to už máme, všechno se leskne a bliští, ani mě to tolik nebolelo, takže díky ušetřenému času si dám ještě vysavač a pak vyrážím na koupačku na Kališok. Mějte se! No a zatímco já budu vysávat a pečovat o interiér svého vozu, tak vy můžete soutěžit, protože nás tentokrát zajímá, kolik programů nabízí řidičům nová myčka aut v Bohumíně. Hádejte, tipujte, nebo se sem zajeďte podívat a odpověď zjistěte přímo tady na místě. Své odpovědi nám posílejte až do neděle 21. srpna na uvedené kontakty. A to e-mailem na adresu tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305, anebo ji vhoďte do schránky u našeho studia. Připojte své jméno, adresu a telefonní číslo. V případě, že odpovíte správně a vylosujeme vás, výhru máte téměř jistou. Kvůli jejímu převzetí vás budeme kontaktovat. Aktuální soutěžní otázku najdete také na internetu ve videoarchivu naší televize. Vysáto máme, soutěžní otázka nám zazněla, auto už se leskne a blíží, takže nezbývá nic jiného, než vylosovat nového výherce. No a ten tím nebude nikdo jiný, než ten, kdo nám odpověděl, že 54 mincí má starobohumínský poklad. Kyblík nám celou dobu zahálel díky nové myčce, takže nám teď poslouží k losování nového šťastného výherce. A já už mám vybráno. A tím šťastlivcem je pan Rudolf Tašek z Bohumína. Rudolfu Taškovi moc gratulujeme a určitě se s ním telefonicky spojíme a domluvíme se na převzetí výhry. No a vy ostatní, zkoušejte štěstí dál. Tady je naše nová soutěžní otázka. Tak do toho. Zajímá nás, kolik programů řidičům nabízí nová myčka aut v areálu BM servisu. Pátrejte, pište, soutěžíme až do neděle 21. srpna a na vaše tipy už se teď moc těšíme.